speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS, u kterých vás zdraví Vítek. Evropský parlament by se v současném složení měl naposledy sejít 18. dubna. 23. až 26. května pak proběhnou volby do Evropského parlamentu, ve kterých si občané zbylých 27, možná 28 evropských států vyberou nové složení europarlamentu. Půjde už o čtvrté volby do europarlamentu, kterých se čeští voliči zúčastní. Celkově si Evropané vyberou z europoslance už po deváté. Výsledky budou známé až 26. května, pozdě večer, nejspíše ve 23 hodin. V našem speciálu na svobodném vysílači projdeme různá odvětví a kapitoly, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority těchto kandidátů a co reálně chtějí jako europoslanci nabídnout a prosadit. Můžeme vám také slíbit, že šetřit rozhodně nebudeme, a proto vítejte při poslechu série Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS. Dnes večer u nás přivítáme Lukáše Pařížska. Lukáš Pařízek je kandidát do Evropského parlamentu za stranu KSČM. Lukáši, vítej u nás. Hezký večer, taky zdravím do studia. Já jenom na začátku vysvětlím pro vás, posluchače, že my se s Lukášem déle známe, tak abyste nebyli zmatení nebo překvapení z toho, že si tykáme, tak to jenom na vysvětlenou pro začátek. Ale my začneme takovou úvodní otázkou, kterou klademe všem hostům úplně stejnou. Zkus, Lukáši, vybrat jednu jedinou věc. Co nám přineslo 15 let našeho členství v Evropské unii pozitivního? No, tak pozitivní samozřejmě je to, že se můžeme spolu rozhodovat nebo zapojit do rozhodování v Evropské unii. Samozřejmě ty výsledky tomu odpovídají, ale to, že můžeme hovořit na půdě parlamentu a že se o nás hovoří, tak to je určitě lepší, než kdyby jsme stáli stranou. Takhle si to myslím. Zkusme tu otázku trochu možná rozšířit. Co pro nás za těch 15 let udělala pozitivního právě KSČM, nebo na čem se minimálně podílela? Za těch 15 let myslíš jako v parlamentu? Tak samozřejmě KSČM na začátku měla více europoslanců, než má nyní, takže samozřejmě ta možnost jako se zapojit do rozhodování v europarlamentu byla vyšší. No. V současné době má tedy KSČM 3 europoslance s tím, že Kateřina Konečná, která tedy vede naší kandidátku KSČM Česká levice společně, tak patří mezi 60 nejaktivnějších europoslanců s vlastně v celém tom velkém europarlamentu, a to právě díky svým vstupům, takže třeba právě její práce ohledně palmové oleje, to téma je mi velice blízké, témata ohledně energetiky a tak dále. A když pak jde na ty, když pak bychom to roztáhli na celých těch 15 let, co vlastně proběhlo, tak asi zásadní je prosazení třeba jednotné roamingové sazby v rámci celé Evropské unie a taky přenesení vlastně vědeckého centra do Prahy, tedy výzkumného sídla Evropské kosmické agentury. To si myslím, že je taky právě dílo našeho bývalého poslance Remka. To si myslím, já bych možná tu otázku doplnil, kladl doplňující otázku v rámci těch roamingových tarifů. A není tam právě limitující skutečnost, že je v podstatě omezen platnost této dohody v rámci roamingových tarifů na, nevím jestli 5 let ode dneška, respektive od tohoto roku 2019, to znamená, že v roce 2021 tuším, teď si nejsem přesně jistý, v jakém roce to bude končit, to znamená, že tam je pouze omezená platnost v rámci trvání této dohody. Není to právě na překážku? No já si takhle nemyslím, že to je na překážku, právě to budou rozhodovat zase nový představitelé, ať už nová Evropská komise nebo v podstatě v Evropském parlamentu. Určitě to téma by mělo být znovu vytaženo a samozřejmě by se v tom mělo pokračovat, protože pakliže Evropská unie má fungovat jako jeden stát nebo soustátí, tak nemůže být dvourychlostní nebo vícerychlostní. To znamená, že vlastně i tyhle ty služby, které by měly být vlastně standardní pro celou Evropskou unii, tak by měly být jako stejný. A samozřejmě je třeba prostě o tom dál, jako se o to snažit, aby to pokračovalo. V rámci vícerychlostí Evropy,
Na to bych možná navázal, jak si myslíš, že by bylo možné skoordinovat nebo zharmonizovat, sladit ekonomiky různých států Evropské unie, které přece jenom mají určitou kondici, mají rozdílnou kondici, diference, rozdílnosti, kontrasty. Jinak je na tom západní Evropa, jinak Evropa střední, anebo v případě východní, jinak je na tom jih Evropy, jinak sever, a tak podobně i v rámci výběru daní, korupce a dalších ukazatelů. To znamená, jakým způsobem to skončí. Tak samozřejmě tohle je to, že Evropská unie je na jednu stranu. No, stávající podoba Evropské unie prostě nahrává korporátním nadnárodním firmám na úkor právě občanů. Jo. Takže třeba různé daňové sazby, daňové ráje třeba v Lucembursku, které má třeba podstatně nižší daňovou sazbu, daňový základ, než mají jiné země, tak samozřejmě je, a to je třeba otázka našeho programu, my se třeba snažíme právě, nebo my jsme chtěli prosadit jednotnou daňovou sazbu v rámci Evropské unie, protože jestliže nebude jednotná evropská sazba, jednotná daňová sazba, jednotná daňová politika, tak se samozřejmě stane to, co se stává, že ty přelivy, transfery v rámci jako uvnitř Evropské unie budou tak dynamické a tak obsáhlé, že se samozřejmě proti té dvojrychlostní a vícerychlostnímu vývoji prostě nedá vzdorovat. Takže my jsme jednoznačně pro prosazení jednotné daňové sazby a bavme se o té výšce a bavme se o těch. A pak samozřejmě vytvoření jednotné banky, investiční banky, která by byla vlastně podporou státu a jejíž negenerovala by zisk, ale byl by vlastně předpokladem toho kapitálu pro ten rozvoj, tak aby jsme vlastně rozbíjeli tu část, kdy vlastně vzniká ten stávající stav je takový, že prostě vzniká centrum, což velké ekonomiky jako Německo, a pak jsou samozřejmě ty okolní periferie, jako je třeba i slabší ekonomiky, jak Bulharsko, Rumunsko nebo jižní státy Evropské unie. No, takže myslím si, že jednou z cest, jak toto odstranit, je právě jednotná daňová sazba a vytvoření celoevropské banky, která by vlastně vytvářela kapitál pro ty investice a financování toho rozvoje, rovnoměrného rozvoje. My se to bavíme o jednotné daňové sazbě, my se to bavíme o ekonomické harmonizaci zemí Evropské unie, ale tímto způsobem může být potom slaďováno i ostatní hospodářství. Ostatní ukazovatele, ostatní sektory hospodářství, jako je třeba průmysl, jako jsou finance, ty jsme tady probrali, jako je doprava a tak dále a tak dále. Nemyslíš si, že toho direktivismu nebo centralismu v rámci ujednocování nebo unifikace různých sektorů na určité úrovni všech států Evropské unie, že toho prostě Evropská unie chce přes příliš jaksi kontrolovat, přebírat kompetence jednotlivým národním vládám v otázkách, které by si mohly řešit sami? Tak ono to je jako víc takových oblastí, které spolu nepřímo jako souvisí. Jo, tak když si tady načal, tak já si samozřejmě myslím, že ta Evropská unie si v oblastech třeba jednotné daně, po případě danění bankovního kapitálu, po případě nadnárodních koncernů nebo boje proti daňovým rájům, tak si ukrajuje malé krajice, ale právě zasahování do vlastně vnitřních zákonů, tak tam si zase ukrajuje Evropská unie ten krajíc poměrně veliký, že jo. Takže samozřejmě si myslím, že vlastně samospráva by měla řešit ty nekoncepční věci, tedy ty detaily, a to jsou pak takové ty vtipné věci, které lidem nebo případně posluchačům nebo i vlastně voličům a občanům vadí asi nejvíc, tak to jsou ty detaily, které pak vlastně přecházejí z těch vlastně směrnic, které schvaluje Evropská komise, což jsou vlastně ty tvary různých jablek, zeleniny, to, co vidíme v těch regálech, ale my, když se na tu Unii podíváme jako globálu, tak tohle si myslím, že jsou právě ty zbytečnosti, které by ta Unie měla přenechat těm svým lokálním nebo prostě těm státům na úrovni tedy jejich vlastních zvolených zástupců, vlastních parlamentů a tak dále. Ale ty věci, které by měly být řešeny koncepčně, tak to jsou právě ty věci, které přesahují ty hranice. A to je právě pro mě třeba blízká energetika nebo právě třeba životní prostředí, kterému se tedy jako věnuji. A samozřejmě je pro mě blízký právě to danění, jaksi, nebo boj proti daňovým rájům a boj proti spekulativnímu kapitálu právě bank. To je jako, to si myslím, že by právě měla si komise a v případě Evropská unie jako tak jako dát za cíl, protože pakliže chce tyhle věci řešit, tak to lze dělat jenom zasahovat, tak se to musí dělat právě na těchto věcech a nejít do těch detailů, které vlastně mění negativně život občanů a ty občané to samozřejmě negativně dále vnímají. No. To
se. Když si na začátku, Lukáši, hovořil o nejenom tedy jednotné koncepci, co se týče ekonomiky, co se týče daňového výběru a tak podobně, ale ty si tu hovořil zároveň i o našem podílu na spolurozhodování o věcech, na kterých se potom Evropská unie ujednocuje v rámci určitého bruselského direktivismu, bychom to mohli nazvat, tak bych se tě zeptal na následující věc. Německo má 94 europoslanců, Francie jich má 76. Dohromady mají obě země 170 europoslanců. A takový malý superstát, řekněme. A když vezmeme země V4 Vyšegrádské čtyřky, Polsko má 51 europoslanců, my s Maďarskem shodně po 21 europoslancích a Slovensko má 13 europoslanců, dohromady 106. Jak chceš jako europoslanec docílit toho, aby Evropská unie neupřednostňovala zájmy Německa a Francie se 170 poslanců, ale vnímala rovnoceně i menší státy, třeba takové státy, které mají pouze 21 poslanců, anebo dohromady 106 europoslanců. Myslíš, že ta možnost na spolurozhodování Evropské unie je z pozice menších států rovnocená, rovnoprávná? No, ono to rozhodování je samozřejmě dáno i vlastně zastoupením těch jednotlivých politických subjektů, směrů těch států v rámci těch evropských frakcí. Že jo? To je samozřejmě jedna rovina toho posuzování a tam samozřejmě já se hlásím pro, nebo chtěl bych se být součástí vlastně to, stejně tak jako naše kandidátka by chtěla být nadále součástí té severské sjednocené zelené, rudozelené tedy levice, to Gue Engl. A samozřejmě jsou tu jiné jako frakce, které samozřejmě hájí jiné zájmy, třeba právě zájmy toho kapitálu, ať se jedná o liberální nebo lidové, tu lidovou frakci v Evropském parlamentu, tak to je ta jedna rovina. Ale pak jsou samozřejmě ty věci, a to, o tom si tady hovořil ty, a to je hájení toho jaksi národního zájmu a samozřejmě logické, že země Vyšegrádské čtyřky, ať už v současné době nebo i historicky vždycky hrály takovou roli, takovou protiváhu vlastně těm západním zemím, jo? Takže samozřejmě tomuhle se nebráním, ale vidím v tom několik úskalí. Tak předně proto, protože samozřejmě i zastoupení těch států, ať už Maďarska, Polska nebo nás, teď se Slovenskem jsme si tak asi jako nejblíž, jako bych řekl, ale třeba právě to velice konzervativní katolické Polsko, které má jaksi svoji vládu, stejně tak jako Viktor Orbán se svým v podstatě maďarským přístupem, tak se na některých věcech můžeme shodnout a určitě je dobrý pokračovat v konceptu Vyšegrádské čtyřky, ale myslím si, že právě z hlediska těch našich liberálně levicových témat nebo prostě toho, co máme v tom programu, tak tam ta schoda jako nemusí být úplně v rámci těch frakcí, v rámci toho Evropského parlamentu. A tam vidím právě ta úskalí. Nicméně je pravda, že pakliže se jedná o vyjednávání třeba energetických nebo prostě investic, ať už se jedná o liniové stavby nebo stavby energetických jako energetických rozvodných sítí, tak to je vlastně logické, stejně tak jako přeshraniční spolupráce v dopravě, popřípadě jaksi v bezpečnostní politice, ať už se jedná o policii, popřípadě hájení jaksi našeho schengenského prostoru v těch místech, kde tedy se ta hranice na nás tedy navazuje a Vyšegrádská čtyřka to má právě třeba na té maďarské hranici, kdy vlastně i se sousednící zemí z Evropské unie hájí Vyšegrádský prostor, ale vlastně nemá, což se stalo právě třeba při té uprchlické krizi, tak tam si tu spolupráci, která dneska probíhá, dokáže představit. To jako, ale celé to naráží na takový ten neúplně šťastně uchopený a formulovaný jaksi národní zájem České republiky, který je vlastně měněn co období, když přijde nová jaksi politická reprezentace, tak je ten směr změněn. Že jo? Ať už se jedná o reprezentaci našich pravicových vlád, které byly vlastně v době třeba vlády pana, když jsme předsedali Evropské unii, když jsme a to je současné. No. Nicméně do budoucna bych viděl tu spolupráci právě v tom, řekněme, v těch věcech, které se dají z pozice těch národních zájmů chopit, tak ať už je to ta vnitřní bezpečnost, popřípadě ta doprava, popřípadě říkám ten vztah při tom hlasování o tom, což se třeba teď hodně diskutovalo o těch kvótách, protože samozřejmě kvóta k těm prchlík má. To už jsem asi tu otázku hodně tak jako načal, tak asi tak říkám, prostě jsou to dvě roviny. V některých oblastech si dokáže představit spolupráci napříč Vyšegrádskou čtyřkou a v některých oblastech ne. Myslím, že to je naprosto srozumitelné. Možná v rámci té harmonizace určitého sjednocování nebo unifikace určitých sektorů Evropské unie na základě tedy osy dohody národních států. Abych se tě zeptal, předseda Evropského parlamentu Antonio Tajani volá po zdvojnásobení rozpočtu
Evropské unie ze 140 miliard eur, což je zhruba 3,5 bilionu korun, na 280 miliard, což je 7,2 bilionu korun. Informoval o tom server německého deníku Die Welt. Pro dosažení tohoto cíle by rád prosadil zavedení celoevropských daní. S čím z toho souhlasíš a s čím nesouhlasíš? Protože navyšování jaksi rozpočtu Evropské unie asi nepatří k atraktivním předvolebním tématům pro občany České republiky a v podstatě ani pro jakékoliv státy Evropské unie. Mně se vždycky líbí, jak když se takhle připravují ty rozpočty nebo to navyšování, jak se hovoří o těch bilionech, miliardách, o kolik to bude, ale zapomíná se na ten faktický stav v současné době, vlastně meziročně Evropská unie v rámci šedé ekonomiky se ztratí v Evropské unii 1 bilion euro. 1 bilion euro, to je za současného stavu. Asi myslím, že tady by se hodilo takový příměr, že když máte prostě jaksi síto, nebo síto a začnete tím nabírat vodu, tak i když budete hodně nabírat, tak stejně té vody moc nenaberete. Tak je to i s tím navyšováním toho rozpočtu. Jestliže nezaděláme ty díry v tom sítu, tedy v tom rozpočtu, aby nám do té šedé ekonomiky utíkal ten bilion euro, a to je právě na těch transferech nebo v těch daňových rájích a tak dále, tak se nám prostě tak je nesmyslné navyšovat další výdaje z těch států, tedy že ta tvorba toho unijního rozpočtu je právě dělaná tomu HDP. A to je, a tím bych ještě přešel k tomu, že pakliže máme různé HDP v rámci Evropské unie a to HDP je taky specifické, protože samozřejmě je tvořeno jaksi spotřebou na hlavu na tom v těch jednotlivých státech. Takže jestliže někde je ta spotřeba vytvářena na základě dovážených produktů, a to právě třeba i z těch sousedních zemí, tak vlastně nemůže ten ukazatel HDP vlastně nereprezentuje to, v jakém stavu se tedy nachází ta společnost, tak je ekonomicky silná a tak. Já si myslím, že je na místě, to máme také v našem programu hledat, když se jedná o ty finanční prostředky a vlastně tu harmonizaci příjmů v rámci Evropské unie myšleno pro občany, tak hledat pojem a dát pro ně podporu, a to je důstojná mzda. Důstojná mzda napříč celou Evropskou unii. Ta důstojná mzda by měla právě zajistit to vlastně spokojený život, tak aby člověk byl schopný zajistit své základní potřeby a přitom mít kvalitní život. A teďka bavme se o tom rozsahu, a to máme právě v tom programu. Pojďme se bavit o tom, co vedle zajištění bydlení a těch základních potřeb je ještě potřeba právě k tomuhle kvalitnímu důstojnému životu udělat. Já si osobně myslím, že jestliže naši občané berou 1/3 nebo třetinovou mzdu porovnání právě přes ten ukazatel HDP a vazby na paritu ty kupní síly s těmi lidmi, které jsou na západ od našich hranic, tak všechny tyto údaje nebo koncepční údaje Evropské unie prostě naráží zákonitě na ten problém, že my budeme, nebo naši občané a občané dalších nově přistupivších zemí budou vždycky chudší, budou chudnout na úkor právě těch západních. A to si právě myslím, a to souvisí právě s těmi jednotnými koncepčními věcmi napříč celou Evropskou unii, takže i to by měla ta unie řešit. Takže bavit se o rozpočtu, navyšování rozpočtu Evropské unie ve situaci, když vlastně ten rozpočet je postavený na těchto vnitřních rozporech, tak se mi zdá prostě, že to je prostě mimo mísu. No, a nepotkal nás právě tento problém v oblasti tedy chudnutí na úkor západních zemí, nepotkal právě i tento problém Českou republiku po našem vstupu do EU v roce 2004? Potkal i nepotkal, že jo. To právě, když si člověk, Česká republika je i po těch více než 10 letech a ještě všim 2 roky bude vlastně čistým příjemcem z Evropské unie, jakože skutečně ty peníze převyšují přívod. Otázkou je, co se za ty peníze tady u nás jaksi skutečně realizovalo a co se za ty peníze realizovat mohlo. Jo, to je ta otázka, ale to je zase, teď by se dalo prostě hovořit o tom, jak špatně jsme měli připravená pravidla pro rozdělování těch peněz Evropské unie, proč jsme měli tolik a tolik výzev a tak dále, to je hodně diskutovaná ta otázka. Ale na druhou stranu, vlastně, když se podíváme na to skutečně, tak trpíme na základě těch nízkých příjmů, právě trpíme třeba odlivem pracovních, specializovaných pracovníků, ať už se jedná o učitelské nebo lékařské profese nebo technické profese, třeba tady u nás, a jsem z Ústeckého kraje, a tady právě je veliký problém třeba nedostatek lékařů, jako lékařů, který právě přechází, přejdou v podstatě třeba po dálnici, je to cirka 20 minut do německých Drážďan, a tam lidé odchází, protože tam mají dvojnásobnou až trojnásobnou mzdu, že jo, a to se bavíme pouze o srovnatelné zaměstnání, že jo, takže
se tím vlastně ten stát vlastně poškozuje navenek. No a to je vlastně, domnívám se, že to je taky jako jeden z důvodů, proč by vlastně měla ta Unie vlastně sjednotit toto, ať už ty příjmové podmínky, nebo prostě zajistit tu důstojnou mzdu, aby k tomuto nedocházelo. Protože ve výsledku to oslabuje celou tu Unii, protože když se někde rozdrobí, ať už školský systém nebo zdravotní systém, tak to ve výsledku, myslím, paralyzuje dřív nebo později prostě celou tu Unii. Takže to je koncepčně špatně, no to jsou ty systémy, které to měly změnit. No. Poslední otázka ještě před písničkou, když tu bavíme a nebo řešíme tu právě tu ekonomiku, finanční záležitosti. ČSSD navrhuje, aby Česko co nejdříve vykročilo k přijetí eura. Země by podle sociálních demokratů měla po volbách vstoupit do mechanismu směnných kurzů, který je předstupněm pro zavedení jednotné evropské měny. Souhlasíš s přijetím eura, ano nebo ne? Jasné, ne. Dokonce jsem na našich webových stránkách, nenechme to tak, si posluchači mohou stáhnout vlastně petici, která vlastně říká, že jsme proti přijmutí eura ve stávající podobě. A je to jednoznačně z toho důvodu, že v podstatě... To je politická klička, pro mě, že tě přerušila, to je taková ta politická klička, mě tak připadá, za stávajících podmínek nebo ve stávající době. To znamená, že nikdy v budoucnu třeba budete pro přijetí eura. No, politická klička, no tak jasně, kdyby euro bylo skutečně, se vývoj, protože když se řekne euro, říká se Řecko, když se řekne euro, říká se, jedu na dovolenou do Německa, nebudu měnit peníze a takové ty zjednodušující věci, ale v současné době, tak jak je to postavené, tak v podstatě se v případě přijetí eura stát v podstatě zavazuje sdílet rizika, aniž by jeho předpokládaný přínos, nebo aniž by viděl ty přínosy potenciální, které by z toho byly, protože doopravdy to, jak se německé banky, potažmo tedy největší německá ekonomika a vůbec Evropská unie postavila právě k Řecku, kdy v podstatě po téměř 8 letech od takzvaného vyřešení jeho finanční nebo prostě té krize jako dluhové pasti, do které bylo vlastně uvrženo díky nenážranosti německých bank, tak vlastně došlo k tomu, že ten dluh toho Řecka zaplatili všichni, jenom ne ty, co to způsobili, když to tak hodně jako zjednoduším. Jako tento přístup je prostě nemorální a nesystematický a do budoucna dává hodně veliký otazník, jak se budou řešit další problémy v těch třeba jižních zemích, ať se jedná o Itálii nebo Španělsku, které mají také velký národní dluh ve vztahu právě k tomu plnění těch závazků k přijetí nebo prostě k udržení toho eura. Takže jestliže ty pravidla platí, nebo pravidla pro přijmutí eura, protože to samozřejmě zavazuje držet nějaký státní dluh, držet nějaký nějaké HDP na nějaké výši a tak dále, takže si, že to takto svazuje ten stát a nakonec stejně se rozhoduje podle toho, jestli se zachrání ta či ona banka bez ohledu na ten reálný výsledek, který nějaký to celoevropské řešení, takže se chrání banku, to je právě třeba, že se chrání ten bankovní sektor na úkor právě nějakého koncepčního celoevropského řešení, tak si myslím, že tuto chvíli je to doopravdy špatné. Jo? Kdyby se prostě ta kauza toho Řecka vyvíjela jinak a Řecko třeba získalo, nebylo nuceno jít tak do likvidace vlastně svého státního, nebo ještě jakože dluh se v podstatě jako řešil tím, že se vlastně začal rozprodávat státní majetek, nebo prostě to, co veřejný sektor se začal rozprodávat. Úplně to zjednodušuju, je to takové specifické téma, ale zjednoduším to, takže jestliže se nepřistoupilo na to, aby banky, které vlastně skoupily, nebo prostě byly garantem těch výhodných úvěrů, které vlastně sami byly to tedy dcery těch vlastně německých bank, opět to zjednodušuju, ale je to tak, takže byly to dcery, které vlastně dali nevýhodné úvěry, které neměly garance a vlastně ve výsledku byl stát představen po to, mám sice před tu otázku nebo před to rozhodnutí, mám špatný úvěr, nemůžu splácet, dali jste mi špatný úvěr, dala banka, tak nezanikla ta banka, která zprostředkovala ten naprosto chybný špatný úvěr, ale bylo to sanováno vlastně z národních rozpočtů těch států, které přijaly euro. Jinými slovy, všichni naprosto rozumí, je to pravda, protože například, když se podíváme na Itálii, tak tato země
země má dnes 130% HDP svůj státní dluh, což je cirka 2200 miliard euro. Takže hrozí, že se Itálie za 10, 15, 20 let dostane na úroveň Řecka, což je velmi reálné riziko. Takže my bychom byli ohroženi přijetím eura, vtažením do tohoto eurohazardu v podstatě. Tak, no, lépe bych to neřekl. Ale je to doopravdy, když někdo říká, přijmeme euro a sociální demokracie, když to tvrdí, tak samozřejmě reálně hazarduje prostě s ekonomikou naší země v horizontu následujících 20 let. Ale reálně za stávajících podmínek. A to myslím, že není ani pro občany, ani pro budoucnost naší České republiky, naší země jako hodné a správné. Proto jsem tedy i členem toho petičního výboru a proto bych chtěl požádat diváky, aby pokud můžou, tak na našich stáncích po případě stažením té petice a svým podpisem tu petici podpořili, protože se jedná opravdu o chránění našich zájmů a vlastně i o chránění našich jako finančních prostředků naší zemi. No. Tvrdí Lukáš Pařízek, kandidát do Evropského parlamentu za stranu KSČM. Písnička je na cestě, zdraví vás Vítek od mikrofonu ze studia Svobodného vysílače z pořadu Eurovolby z Ostra 2019. Po písničce budeme pokračovat dál. Příjemný večer. Kandidát do Evropského parlamentu za stranu KSČM Lukáš Pařízek je u nás dnešním hostem na Svobodném vysílači CS. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Eurovolby z Ostra 2019. A my půjdeme právě na tématiku životního prostředí, o které Lukáš Pařízek tvrdil, že se jí věnuje. V Česku se rozmáhá, a já možná začnu tak trošku od lesa, když možná s tou ekologií to přímo souvisí od lesa, ale začnu opravdu od lesa, i když to bude ze školy. Protože v Česku se podle mě rozmáhá jakýsi fenomén, který bych mohl nazvat klimatické záškoláctví. Mezi středoškoláky se už formovala vrstva jakýchsi profesionálních aktivistů. Vidíme tu stejné obličeje, které jsme nedávno viděli mezi aktivisty za přijímání islámských migrantů. No a můžeme odhadnout, že do prázdnin je uvidíme ve spolku za bombardování Venezuely například. Lze předpokládat, že znalostmi zrovna neoprývají, což ale asi nebude na překážku. Poprvé jsme to zaznamenali 15. března 2018, přesně minulý rok, v rámci akce Vidí ven, kde místo vyučování šla děcka ven a demonstrovala proti Andreji Babišovi anebo právě Zdeňku Ondráčkovi z KSČM. No a v pátek 15. března tento rok, to je vždy zajímavé, že oni si vybírají ten 15. březen v rámci německé okupace v roce 1939, ale dejme tomu, tento rok 15. března opět děcka stávkovala proti klimatu. Myslíš, že by se nějaká škola odvážila těmto středoškolským profesionálním aktivistům odepřít maturitu anebo jim u přijímaček na fakultu třeba humanitních studií dělat nějaké větší problémy? Tak já bych chtěl ještě jednou pozdravit tady posluchače. Je to zajímavé téma. Já samozřejmě sleduju tady to dění a jediné, co bych tomu jako vytkl, tak je to spojení prostě s tím 15. březnem. To si myslím, že je poněkud jako nešťastné, že když v jeden den si připomínáme takovéto historické výročí prostě března 39, v podstatě 80 let od vlastně příjezdu okupačních německých vojsk a ten den místo, aby se držela ta pěta za vlastně roky protektorátu za naše zabité spoluobčany, tak řešíme toto téma. Na druhou stranu, já si úplně, jako samozřejmě, já se to musím jako smát, protože ano, v současné době existují mnoho, protože jsem pracoval skoro 10 let jsem pracoval v ochraně, v státní ochraně přírody, tak samozřejmě znám jako nevždycky úplně upřímně myšlenky právě zástupců neziskového sektoru, kteří se staví právě za tu, nebo zvedají tu pomyslnou vlajku boje proti klimatu a boje za ochranu přírody. Na druhou stranu se mi velice líbí, a to bych jako řekl, že se o té problematice planety ve vztahu právě k těm rozdílům a k těm klimatickým změnám hovoří. Je teda, nicméně, jak jsem v úvodu řekl, tak je pro mě poměrně jako nešťastné, že to je právě spojený s tím 15. březnem. Ale když se na to podíváme jinak, tak v současné době víme, že spotřebováváme 1,5 planety a ten růst vlastně spotřeby surovin na naší planetě vede k tomu, že záhy budeme spotřebovat 2 planety a samozřejmě řešíme globální přelidnění na planetě. Ty problémy jsou aktuální a je také velice možné, že díky tomu astronomickému růstu naší populace ty lidé, ty
studenti, ty žáci, kteří vycházejí z těch škol a jdou demonstrovat, tak ten problém, ať už se jedná o přístup k potravinám, přístup k lékům, přístup k energiím, přístup vůbec k nějakému jako pěknému životu, a tak ten problém budou skutečně muset řešit. Mají tu výhodu, že se nachází v severu, tedy v severní polokouli, kde je dostatek zdrojů do budoucna a není tady takové přelidnění jako v těch té jižní polokouli, řečeno tedy globálu, jsou tedy zástupci toho západního světa, takže nicméně ten problém se jim nevyhne a budou muset řešit. Takže jako vítám to, že se to otvírá a že se o tom mluví. Otázkou je, jestli, a to byly pak ty fotky, které mě také pobavily, tak jestli ty, co jdou demonstrovat, a my jako kandidátka KSČM Česká levice společně jsme podpořili tu kandidátku, teda tu demonstraci v tom smyslu, že principiálně se nám aktivní občanství těch lidí, kteří jdou jako vyjádřit, a nejsou to tedy jenom studenti, ale tak se nám to principiálně jako líbí, takže k tomu máme jako i stanovisko. Ale říkám, když jsem pak viděl to, jak to vypadalo na těch ulicích po těchhle z těch jako demonstrantech, teď samozřejmě bylo jich tam několik tisíc, tak kdo to mohl udělat, jakože třeba viděno kartonové transparenty hozené k popelnicím a v podstatě do nevytříděného odpadu, tak si pak člověk říká, jestli to tak trošku není jenom poza nebo tak, no. Ale jak říkám... Jasně. Ale když se to bavíme právě o tomto, jak jsem nazval vtipně, trošku klimatickém záškoláctví, tak tyto středoškolské stávky za klima podporovalo hnutí Brontosaurus, a to se právě dostáváme k těm neziskovým organizacím, protože hnutí Brontosaurus je podporované z několika ministerstev, ať se jedná o ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, ministerstvo vnitra, ministerstvo životního prostředí, v celku logické ministerstvo zahraničních věcí, což už tak logické není. A dokonce z fondu Erasmus+. To je takový vtipný paradox. Můžeme se zamyslet nad tím, zda ministerstvo školství preferuje záškoláctví děcek při nějakých stávkách místo vyučování. Ale kdykoliv půjdeš třeba do KFC, tak můžeme zabrousit trošku vtipně do KFC nebo do McDonalda, což jsou takové ty globalistické podniky. Uvidíš tam hordu rozcapených děcek, jak se cpou jako nezavření z peněz, které jim asi rodiče dají na školní obědy, co já vím. Ale jeden oběd v plastu vyprodukuje plno plastového odpadu, který se spaluje a tak dále a tak dále. Myslíš, že se jedná o stejná děcka, která přišla z nějaké podobné středoškolské stávky za záchranu klimatu? No, to jsou jako zajímavá srovnání. Já samozřejmě jsem byl 15. března, jsem si připomněl pětu právě toho března 39 a nebyl jsem v Praze na těch demonstracích, takže těžko můžu hodnotit a znám to spíš z těch věcí, které se tomu věnovaly, a sledoval jsem to spíš jako s odstupem, ale chci říct toto, jestliže ty děti, studenti, dospělí lidé jdou na tu demonstraci a hovoří o něčem a pak ve svém reálném životě se spíš kloní těm konzumním myšlenkám, právě návštěvnou toho KFC nebo produkci těch odpadů, jak si to tady tak vtipně jako spojil a řekl, tak samozřejmě ta demonstrace trošku postrádá smysl. Ale já bych doopravdy nechtěl šáhat do svědomí všem těm demonstrantům, protože i sám jsem se několika demonstrací na ochranu životního prostředí jako aktivně, nebo jsem se do těch demonstrací aktivně zapojil a svým přístupem jako v ekologii si myslím, že i svým jako životním postojem mám k tomu jako blízko k těmto věcem, protože si myslím, že to opravdu jako je problém, který by měl být jako řečen. Je ale ovšem smutné, že prostě je to spíš taková póza, jo, u toho, co si tady popsal, právě u těch studentů a nebo takhle, může to být póza, bych zase nikomu nešel do svědomí, nerad bych mi tady nějaký posluchač no ale tak dobře, tak ano, může to být póza studentů, která není úplně, a že to je v podstatě dobrá zábava se jít někam tam jako postavit, něco říct a pak se chovat jinak. Ale já přesto jsem tak jako optimista, že jako alespoň to, že se tam ten člověk jako přijde, tak ho to přiměje, neříkám, že u všech, ale někoho to třeba přiměje k zamyšlení a pak, když bude večer, půjde z toho KFC, tak si řekne, že ten plastový kelímek nehodí do toho směsného odpadu, ale dá ho třeba do toho plastového odpadu vytříděného
a tak dále a tak dále. Je to samozřejmě jako odlehčené, to jako, nebo já to chci tak jako trošku odlehčit, ale je samozřejmě, ten problém tu je, otázkou je, jak ho budeme schopni jako řešit, ať už se jedná o produkci odpadů ve vazbě na to, že od roku 2020 je zakázáno třeba skládkování, takže nebudou otvírána nová úložiště, nové skládky, tedy skládky směsného komunálního odpadu. A aby jsme se pak jednou neprobudili do rána, do takového rána, jako prožívali 5 let zpátky v Neapoli, kdy v ulicích byly metry až 2 metry prostě vyrovnaného odpadu, protože nikdo neodvážel. Tam to tedy bylo způsobeno tím, že zkrachovaly ty odvozové nebo svozové firmy, ale... Ano, protože jim to neplatilo, no, se vzpomínám, ano. Ale u nás by to mohlo být vyřešeno tak, že způsobeno tím, že prostě nebudeme mít kde ten odpad skladovat a nebudou kapacity, jak ten odpad v podstatě energeticky po případě jinak využít. Jo. Takže jestliže ty demonstrace vedou alespoň k tomu, že se nad tím lidi takto zamyslí, tak jako si myslím, že to je asi správná cesta. No, a když jsme se tu tak trošku vtipně zamýšleli nad tím McDonaldem nebo KFC, populární mezi mládeží, tak bychom se mohli třeba zamyslet i nad tím, že děti, studenti používají neustále chytré mobilní telefony, kolik z nich si asi v rámci záchrany a péče o životní prostředí tyto telefony nabíjí z nějakého čistého zdroje elektřiny, když tedy chtějí zachraňovat to klima nebo ten telefon prostě šoupnou doma do zásuvky během prohlížení Facebooku nebo Instagramu a už se tak příliš nestarají o to, odkud ten proud pochází a tak dále. Ale proč myslíš, že je ekologie všeobecně a péče o životní prostředí dnes tak lukrativní biznis, kdy se tato čistá tématika zprofanovala v tak nečistý, řekl bych až fanatismus, totiž mě to připadá, jako když jsem nějaký běžný občan, Pepa, Honza, Máňa nebo Růžena, starám se o svou rodinu, o svůj domek anebo o sebe, tak jsem podle mnoha těchto fanatických aktivistů za záchranu životního prostředí a klimatu skoro až zločincem. Nepřijde ti to taky tak? No, to je takové zajímavé srovnání. Já samozřejmě to vnímám podobně, ale když už jsme u těch čistých energií, tak to je zrovna to téma, kterému se fakt jako věnuji a které mě třeba zaujmulo. Jo? Samozřejmě hovoříme-li o čistém zdroji energie, tak je třeba nadefinovat a říct si, co to je čistý zdroj energie. Někdo tvrdí, že to je jádro, odpůrce tvrdí, že jádro to není, protože produkuje jaderný odpad. Někdo tvrdí, že to je uhlí, protože v rámci generačních jednotek při výrobě elektrické energie dochází třeba vytápění, čili vlastně docházíme k využití té energie z uhlí někam k 60%. Jo, jako. Další tvrdí, že to je plyn, který v podstatě tvoří méně skleníkových plynů a tak dále. Někdo tvrdí, že to je třeba solární panel, někdo tvrdí, že to je třeba vítr. No a když se na to podíváme z globálu z té Evropské unie, tak Evropská unie si do roku 2030 dala právě závazek, že ty čisté takzvané obnovitelné zdroje jako dá zvýší o 30%, no, nebo více jak 30%. No a to je právě ten kámen úrazu. Tady si myslím, že právě v tom je ukázka té Evropské unie veškeré v té její nahotě. Když totiž do obnovitelných zdrojů zahrnete právě třeba ty větrníky, tak by člověk nic nemohl namítat. Postavíte větrník a když fouká vítr, vyrábíte čistou energii, že jo? Tak by se to dalo říct. Jenže co se stane, když nefouká vítr? Potřebujete kapacitní záložní zdroj. A záložní zdroj je tvořený právě třeba právě těmi plynovými elektrárnami, protože plynové elektrárny jsou snadno zapojitelné a snadno odpojitelné. No a v této vazbě je právě strašně zajímavé to, že 29. ledna Evropská komise schválila navážení právě sojových bobů z Ameriky právě pro energetické využití. To by byla další, jako což je další složka. A současně na MDŽ, tedy Mezinárodní den žen, symbolicky schválila navýšení skoro o 100% navážení vlastně zkapalněného zemního plynu z USA pomocí lodní dopravy s tím, že to je vlastně čistý zdroj. Takže jinými slovy, z USA budeme dovážet plyn, který budeme vozit lodí, protože ten plyn je čistý zdroj energie
aby jsme s ním saturovali pro případ, že tady nebude prostě foukat, že nebude foukat vítr, tak budeme, na, tak budeme topit na, na skapalněný plyn z USA, který je těžší. Je tak zhruba třikrát dražší než skapalněný plyn právě z Ruské federace. A současně budeme, a když zrovna nebude foukat a budeme chtít navýšit energetickou výrobu, tak budeme dovážet přes půl světa sojové boby z Ameriky, aby jsme tady spálili a mohli se plesat nebo bouchat do prsou, jaký jsme skvělí, že jsme docílili těch 30% snížení nebo navýšení těch obnovitelných zdrojů. Tak jestli toto je, je ta politika nebo ten závazek Evropské unie, který si tedy zavázal, tak tedy v tom případě já s ním nemůžu souhlasit, a to i přesto, že jinak mi jsou tyto ambice obnovitelných zdrojů velice blízké a tak. Jestliže budeme stavět naši politiku energetické soběstačnosti na tom, že budeme dovážet surovinové zdroje, po případě výrobní díly na tady ty technologie, ať už z jedné nebo z druhé strany planety, tak se teda určitě jak si nepřiblížíme tomu samostatnému nebo tomu energetickému osamostatnění v té vizi té ekologie, tak jak já bych si ji tedy představoval. To je můj názor. Evropská unie už 13 let totiž provozuje trh s emisními povolenkami, který omezuje množství skleníkových plynů z tisíců továren i elektráren a stále se ohání životním prostředím. Není právě ono životní prostředí jakousi mantrou, kterou se zaštiťuje Evropská unie, aby se na kšeftech s emisními povolenkami napakovalo pár fondů, přičemž Evropská unie sama o sobě sama absolutně kašle na sociální dopady takovýchto návrhů nebo nařízení. Máme skutečně tu energetickou svobodu v rámci našeho rozhodnutí energetického mixu, řekli bychom. No, to je zase o těch formulacích té společné politiky společného národního zájmu. My jsme vlastně vývozci energie, protože tady máme dlouhodobě budované kapacity, ať už se jedná o hnědouhelné elektrárny v severních Čechách, po případě dvě atomové elektrárny a samozřejmě čistou energii z Vltavské kaskády, tedy z vodních elektráren. Jako jsme skutečně a také tím, že vlastně ČES je takový středoevropský gigant, tím, že ať si o jeho dividendách nebo tak může myslet cokoliv, tak opravdu svým rozsahem a tak do té středoevropské energetické politiky dost jako může mluvit a dostatek může dost ovlivnit. No a mám takový pocit, že právě v tom tkví asi ten problém, jako problém Evropské unie v tom, že místo, aby tyto koncepty energetické výroby jaksi využila, tak se snaží prostě nějakým způsobem oklešťovat. No a s tím samozřejmě souvisí to, že my jsme, tím, že jsme jako ta transportní země, tak je potřeba budovat další a další vedení jako rozvodnou síť, jako velmi vysokého napětí, kterým bychom tedy dodávali tu energii do té sítě. A kdyby Evropská unie to myslela skutečně vážně s tou čistou energií, tak by se nepozastavovala nad tím, že dráty prochází majetkem této firmy nebo této firmy, ale právě z těch cílených investic by budovala tyto vlastně transkontinentální rozvody. Já si dokážu představit takovou situaci, že by prostě existovalo napájení ze solárních energií právě někde z oblasti třeba Španělska, chudého státu z hlediska HDP, který by tu energii posílal třeba do toho Německa. Tím pádem pro případ, že by teda jako nefoukal vítr v těch. Jenomže toto se neděje. Každý stát má tak trochu tu energetickou politiku jako samostatnou, dochází k tomu rozdrobení a ve výsledku pak opět rozhodují ty zájmy těch silných ekonomik, jako je Francie nebo Německo. A takže tento celoevropský koncept prostě nakonec není naplňován. A samozřejmě pak ty povolenky, třeba to je taky, že jo, tak jako říká se, že to je jako šikana, tak ten původní koncept byl takovej, že jo, s těma povolenkama, když už si o nich mluvil, že v podstatě stát, který bude vyrábět jako je to taková motivace těch států, aby prostě ustupovali od těch neobnovitelných zdrojů k těm obnovitelným a vlastně snažili se tu energii ušetřit. A v případě, že dojde vlastně jako k ušetření té energie, tak ty povolenky předají těm slabším státům a tím pádem budou moct jakoby nastartovat, dorovnávat tu ekonomiku. Ale to by fungovalo pouze za předpokladu, že by na tuto politiku přistoupil jaksi celý svět a byli by do toho zapojeni ty největší znečišťovatele na planetě. No a protože od tohoto celosvětového
celosvětové úmluvy právě odstoupila právě třeba největší ekonomika, teď už teda ne největší ekonomika světa, ale největší znečišťovatel životního prostředí, což je vlastně USA. Tak je pak docela jako liché, že si to ta Evropská unie tak jako myslí, že to jako vybuduje. Nicméně mělo by to smysl za předpokladu, a to jsem říkal právě v úvodu, že by skutečně docházelo k tomu, že by se ta energetická politika Evropské unie jaksi sjednotila a vytvářela by potenciál pro tu náhradu těch neobnovitelných zdrojů za ty obnovitelné. Ale v souvislosti právě s tím dovozem toho skapalněného plynu, který schválila Evropská komise, a v souvislosti třeba právě s tím dovážením těch sojových bobů z USA, jak jsem zmínil před chvílí, v tom vidím docela problém. A domnívám se, že skutečně to může být do budoucna použito jako bič na ty slabší ekonomiky s tím, že prostě podívejte, vy musíte snižovat produkci, čím pádem oslabit svoji energetiku a opět dochází k tomu vnitřnímu štěpení té unie a do budoucna to vidím jako veliký problém jako z hlediska celoevropského řešení. Samozřejmě, tomu rozumíme. Možná v rámci toho bych se potom vrátil zpět k tomu, co jsem načal před chviličkou, a to jsou právě obyčejní lidé, kteří na tyto dohody doplácí nejvíce, nebo na tyto úmluvy doplácí nejvíce. Protože, jak jsem se to zmínil, že obyčejní Pepa, Honza, Máňa nebo Růžena potom doplácí v podstatě v rámci rozhodnutí ekonomicky na tyto záležitosti v rámci energetiky a v rámci různých experimentů a tak dále. A to se právě ruku v ruce táhne s neziskovým sektorem a právě tito lidé, sfanatizovaní aktivisté za záchranu planety a klimatu a tak dále, nám potom vyčítají stále víc a víc věcí, které my považujeme za běžné a naprosto zcela normální. Podle jedněch jezdíme příliš často autem a příliš málo jezdíme na kole, podle dalších jíme příliš mnoho masa, měli bychom být ideálně vegetariáni nebo aspoň vegani, podle jiných si třeba doma příliš topíme, podle dalších se dlouho sprchujeme a plýtváme více vody, podle některých příliš často létáme k moři na dovolenou a tak dále a tak dále. Zkrátka skoro celým svým takzvaně normálním běžným životem škodíme a vždycky je něco, co nám může nějaký aktivista vyčíst. Nepřenáší se právě tento trend jako standard do Evropské unie jaksi vštěpováním nebo vnucováním nějaké společné energetiky bez ekonomického rámce, kterým by podpořili tyto jejich dohody, protože v rámci, to jsme řešili právě s Kateřinou Konečnou, ohledně elektromobilů právě to bude mít vysoký dopad na země střední a východní Evropy. No, to je hodně široké téma, to je jako jak začít jako, a říct to jako stručně, aby to bylo pro diváky, pro posluchače jako atraktivní. Tak já bych začal tím koncem, čili těmi elektromobily. Pořizovací náklady elektromobilů jsou při novém vozidle 800 tisíc korun až 1,5 milionu. To jsou ty nejlevnější vozy, protýkám. Jo. Takže takový Volkswagen za milion je reálný, že si pořídí. Teď, když je reálný příjem člověka někde kolem, jakože domů přinese bez ohledu na nájem a tak, tak je někde mezi 15 a 20 tisíci, a to si říkám, že je dobře situován, aby měl to vozidlo, tak jak dlouho bude asi trvat, aby takovéto vozidlo si jako pořídil? O ten provoz, kdy není naše síť dimenzovaná v podstatě na takovou velkou spotřebu energie. To je ta druhá oblast, že prostě to, co jsem říkal, že naše síť není dimenzovaná na ty stroje a že cílem, nebo vyřešit by se to mohlo teoreticky, když byla tenkrát ta dotace těch podpora těch solárních elektráren, takže vlastně na reálný rodinný dům, a to jsou ty autonomní systémy, že by byl vlastně 5 kW výkon, by byl prostě braný, že by to bylo na té střeše toho domu. Baráky, v podstatě my tady máme paneláky a prostě domy, kde bydlí hodně lidí, to znamená, že se nemůžou dovolit. No a právě tím se k tomu dostávám, že jako samozřejmě takové ty futuristické představy jsou takové, že bude v garáži bude stát to auto, že jo, které bude mít ten velký akumulátor u sebe a v podstatě bude součástí ty sítě jako takové záložní baterie, že v podstatě ta energie, kterou my dneska dokážeme z té sítě dostat právě třeba jenom tou přečerpávací, jedinou naší přečerpávací elektrárnou dlouhé stráně, čili v podstatě spotřebujeme tu energii, vytáhneme vodu a když pak jako tu energii potřebujeme, tak jako pustíme vodu, čili roztočíme turbíny a zpátky energii dostáváme do sítě. Takže by toto bylo nahrazeno právě těmi vozidly. Ale tady jsem právě říkal, ty pořizovací náklady na tyto vozidla, které by třeba toto dokázali hypoteticky udělat, tak bez ohledu na tu síť,
jako rozvodnou a tak, tak jsou tak vysoké, že si je náš občan v podstatě nemůže dovolit. Takže ve výsledku to bude, a může to tak skutečně skončit, že bude člověk mající vozidlo, tak aby prostě dojel do práce, aby si dojel nakoupit, tak bude nakonec vlastně šikanován za to, že si nekoupil dražší vozidlo a tím se zadlužil. Jo, to je docela do budoucna, jako, myslím si, že to může být do budoucna jako problém. A to je celková ta energetická politika, tak jak je prostě udělaná, tak je doopravdy postavená, že čistou energii budou moct využívat pouze ti vysoce příjmoví občané. A to v souvislosti s neustále se rozšiřujícími právě sociálními nůžkami v naší zemi může být do budoucna ještě větší problém, jako, nebo navýšení. Může to být prostě problém do budoucna. No a pak, Lukáš, no. No dobrý, tak já to říkám, to je takové téma. Takže když bych to shrnul, tak jsou celkem tři problémy. První problém je koncepce Evropy, že přechází na obnovitelné, nebo chce přejít na obnovitelné zdroje bez ohledu na stávající strukturu těch zdrojů. A to i přesto, že některé ty obnovitelné zdroje tak úplně čisté obnovitelné nejsou. Druhý problém je ten, že v Evropské unii neexistuje síť, která by to dokázala vykrýt a že by se dokázaly ty kapacity, jak si vytvářet a tu energii vyráběnou levno v jedné části Evropy, tak přesunout do druhé části Evropy a v lokálu naší zemi pak jako spojit výrobu energie ve městě a vlastně tu nadvýrobu pak rozložit do těch menších oblastí. A třetí problém jsou pořizovací náklady takového zařízení, který vlastně jsou nedostupné pro většinu našich obyvatel. To si myslím, že by se to asi dalo takhle okomentovat. Hovoří Lukáš Paříze, kandidát do Evropského parlamentu za stranu KSČM. Svobodný vysílač je dnešní večer vaším společníkem. Posloucháte Eurovolby z Ostra 2019, se kterých vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní vstoupíme do posledního vstupu našeho pořadu. Hezký večer. Lukáš Paříze, kandidát do Evropského parlamentu za stranu KSČM, je naším dnešním hostem u nás na svobodném vysílači v pořadu Eurovolby z Ostra 2019, od kterých vás zdraví Vítek. A my budeme pokračovat dále. Totiž jedna německá učitelka Verena Brunschweigerová přišla s další věcí, kterou prý normální lidé škodí této planetě. A ta věc se označuje jako, pozor, antinatalismus. Prostě už mít děti je samo o sobě neekologické, protože lidí je podle ní na této planetě už tak příliš mnoho a proto mít děti je podle této učitelky nezodpovědné, ba přímo sobecké. Rodiče si tak prý jen šíří vlastní geny a chtějí po bezdětních párech, aby jim na to svojí prací a odváděním daní přispívali. V tom se asi shodneme, že to považujeme za vrchol radikálního aktivismu za životní prostředí, no, za klima a za planetu a tak dále. Jak bys chtěl v Evropské unii docílit stavu, aby, řekněme, terorizování běžných lidí těmito aktivisty za klima nevzrůstalo, aby se nestupňovalo, protože podle mě Evropská unie má nakročeno bohužel spíše právě tímto směrem. Jak jsi to říkal, antinatalismus. Jako... Antinatalismus, no. Tak to je zajímavý termín. Já ještě jednou tedy zdravím posluchače do třetice všeho dobrého i zlého. Antinatalismus mě tady, jsem se začal smát, tak jsem ti do toho nechtěl vstoupit. No, jak by toho Evropská unie mohla docílit? Tak já bych předně řekl, že takové to poměrně slušně řečeno iracionální názory, nebo takovýmto iracionálním názorům by nebyla dávána pozornost. Podívejte, jako je pokrokový svět, nebo západní svět, rozvinutý svět, chcete-li, se vyznačuje tím, že vlastně z hlediska té křivky, té amplitudy, v podstatě se nachází, že vymírá. Jo. Když se podíváte na tu křivku, tak skutečně populace stárne a celý jako západní svět vymírá. No, jestli člověk, nebo jestli Evropská unie by dokázala to řešit, zastavit vymírání tím, že zakáže nebo bude sterilizovat, prostě zabrání rozmnožování populace na evropském kontinentu, domnívám se, že to je nesmysl, že to prostě takto řešit nejde. Já si myslím, že to je doopravdy nápad takové jako poměrně, já nevím, jak to říct slušně, jako když se setkám na antinatalismus,
Obecně platí to, že s největším hlediska celosvětového... Já možná právě narážel na to, že tě přerušuju, a možná právě narážel na to, že Evropská unie preferuje masovou migraci z kontinentu, jako je Afrika, Blízký, Střední východ a tak podobně, místo toho, aby podporovala evropské rodiny, jaksi benefity, co se týče finančního charakteru, bydlení a tak dále, tak právě v tomto ohledu jsem myslel, že právě nahrazování nebo míčení kultury evropských zemí, lidí z Evropy, Evropanů, na úkor právě těchto Afričanů nebo Asiatů. No, míšení kultur, to je také takové to téma, že ano, existují předpoklady, důvodné předpoklady pro to, že jaksi ekonomičtí migranti, kteří sem přichází, tak vlastně mohou sloužit nadnárodním kapitálu k tomu, aby prostě doplnili vlastně způsoby, aby doplnili prostě pracovní kapitál, který tam je. Ano, ano, spíš víme, že jejich pracovní morálka je velmi na nízkém bodě, na nízké úrovni. Jako, to je právě zase, že jo, je to prostě taková ta jako spekulace, nebo prostě, ale dá se tvrdit, že prostě ano, Evropská unie potřebuje, nebo nadnárodní kapitál Evropské unie potřebuje pracovníky a proto je jaksi z jejich pohledu hodné a správné ty pracovníky sem za jakoukoliv cenu dostat, jako tím pádem otevřít tak dále. Otázkou je, nakolik tak, a teď jako je to takové, to je takové to hodně, hodně sporné téma, jo? Jako jedna věc je to, jak řešit vlastní migrační krizi a druhá věc je, jak chránit vlastně ten evropský, nebo ten evropský prostor proti tomu, co si říkal, tomu jaksi vymírání. Já si osobně myslím, že podpora rodiny jako v Evropě by měla být tedy vyšší a že v podstatě výchova dětí je v podstatě zajištění rodiny dětí je v podstatě to nejdůležitější, co by ten stát jako měl zajišťovat, potažmo ta Evropská unie. To je ta jedna rovina a druhá rovina je ta, že ano, skutečně dochází k tomu, že sem přichází a že pravděpodobně do budoucna ten problém bude spíš jako se zvyšovat, že v souvislosti s klimatickými změnami budou do Evropy ti další prostě lidé, kteří budou hledat práci, budou hledat životní prostor, budou hledat životní jistoty a je tedy otázka, jak se k tomu ta Evropská unie jako postaví. Což samozřejmě víme, že se blíží čtvrtá průmyslová revoluce, to znamená automatizace, robotizace, to znamená, že ani tam není vůbec žádná perspektiva pro jejich uplatnění. No, proto by ty věci měly se neměly řešit tedy od toho konce, ale měly by se řešit od toho počátku. A to navrhuje právě třeba KSČM, Kateřina Konečná k tomu měla několik výstupů, že by právě ty stávající země, které v minulosti měly právě ty kolonie právě v těch subsaharské Africe nebo právě i v tom africkém kontinentu, ale i třeba právě v té Asii a tak, ať se jedná o Anglii nebo Německo nebo Francii, tak by právě oni měli chtít a financovat právě rozvoj ekonomiky a základních vlastně výrobních kapacit právě v těch částech světa a nejhůř na tom je právě ta Afrika, kde je jaksi nejvyšší, když se člověk podívá na ty grafy, tak tam nejvíc vzrůstá ta natalita a současně prodlužuje se tedy logicky ten život, ale tam prostě se rozšiřuje to, kolik lidí se skutečně narodí a kolik lidí je tam a vzdaluje se naopak ta křivka, která hovoří o tom, kolik zdrojů a kolik potravin jsou tam schopní ty lidi vzít, takže logicky se to tam jaksi rozšiřuje a nastupující sucho a doba prostě těch klimatických změn povede k tomu, že tato časovaná bomba jednou prostě praskne a ty miliony Afričanů prostě půjdou kam si. No a protože to mají nejblíž na ten sever do té Evropy, tak pravděpodobně půjdou do té Evropy. A je otázka, jak se k tomu ta Evropa postaví. Poslední vývoj zahraniční politiky byl, že místo, aby spolupracovala s těmi režimy, které nějakým způsobem garantovali, ať už to byla Libie, Irák nebo teďka v poslední době Sýrie, tak ty režimy prostě odstraňovala a vytvářela naopak tu kapsu a vytvářela, v podstatě otevřela ty stavidla pomyslná těchhle z těch environmentálních uprchlíků. A mimochodem to se málo ví, ale o problematice environmentálních uprchlíků nebo těchhle z těch migrantů, kteří vlastně utíkají, skutečně, že nemají vodu, nemají co jíst a tak se hovoří už od summitu v Rio de Janeiro, to bylo v roce 1992, kde byly sformulovány
základní myšlenky trvale udržitelného života, tedy jakési harmonické soužití právě toho rozvojového jihu a toho rozvinutého severu, který měl nějaký myšlenky na základě socialistických myšlenek, na základě myšlenek humanity a tak dále a nějakého dlouhodobé koncepce, jak to na tom světě uspořádat, aby právě tohle to nedocházelo, nebo nedošlo k tomu, tak navzdory tomu, že se v tom 92. všechny ty členské země OSN k tomuto velice aktivně přihlásili, tak prostě za těch 30 následujících let, nebo téměř 30 následujících let, prostě od tohoto směru uhýbají a v posledních letech je to naprosto zjevné, kdy prostě ten sever, který vlastně měl svojí technickým náskokem jaksi pomoct tomu jihu a vybudovat tam ty kapacity, aby vlastně nevznikly ty environmentální a vlastně uprchlíci, který vlastně postupují. Místo toho byly upřednostněny jiné zájmy, právě zájmy kapitálu a právě proto se ty stavidla ještě otevřely. A o to je to víc horší a o to víc je právě na místě hledat jiné uspořádání světa, hledat myšlenky, vrátit se právě k těm myšlenkám socialismu a nějakého harmonického soužití na této planetě. Protože planetu, a to si myslím, je jasné, planeta je jedna a my se neustále jak si rozšiřujeme a na omezené planetě není možný neomezený růst. No, to je tak. Nevím, jestli se my Evropané rozšiřujeme, když v podstatě k nám proudí ti lidé z Asie, z Afriky, my Evropané zůstáváme pořád na jednom kontinentě. Já jsem to bral jako lidstvo jako celek. Jako, že jo. Ta Evropa měla šanci, Evropa, Amerika, Austrálie, ty jako rozvinuté světy měly šanci s tím energetickým jaksi náskokem pomoct těm zemím a zabránit tomu, aby právě ty environmentální uprchlíci jako vznikaly. Ale místo toho právě šli tou opačnou cestou. Rozbili ty fungující státy, fungující infrastrukturu, která tam byla. No a proto je na místě se ptát, jestli by místo těch válek a místo raket, který tam NATO a Amerika, Francie, Itálie posílá, jestli by nebylo lepší tam začít budovat tu infrastrukturu. A pak samozřejmě, když ty lidi budou mít kde, jak si bydlet a kde, jak si pracovat a kde, jak si žít, tak samozřejmě nebudou mít vůbec zájem jako jít jak si na sever do té Evropy, no, nebo prostě do té Ameriky, protože obdobný problém je právě třeba Mexiko versus USA, tam je ten problém ten samý, že? Stejně tak jako Austrálie a ve vztahu právě k novému, nebo Nový Zéland, ve vztahu právě k těm rozvojovým státům jako Indie, Pákistán a tak dále. No. To je jako celosvětový problém a prostě místo válek by se měla začít budovat infrastruktura a přemýšlet o tom, co dál a ne, co se zničí. Názor. Ano. Ještě se tě ptám v rámci, když přejdeme nebo přikročíme zase k té politice. Proč si myslíš, že skupiny zelených aktivistů mají tradičně blízko k levicovým ideologiím? A tak je tomu i na půdě Evropského parlamentu. Vždy se setkáváme s termínem třeba demokratická zelená levice a tak dále a tak dále. Proč si myslíš, že tomu tak je? No, víte, ono to je zase taková otázka. No já si myslím, že já jsem členem KSČM a vlastně k tomu, nevím, k vstupu do té strany a k prosazování myšlenek socialismu mě vedlo právě studování ekologie a ochrany životního prostředí. Právě ve vazbě na to, co jsem tady už zmínil, to je ten summit v Riu a prostě myšlenky trvale udržitelného života na této planetě. To si myslím a myslím, že tou samou cestou se vydává hodně zelených, ty si řekl aktivistů, já bych řekl jako spíš filozofů nebo politiků, protože doopravdy není možný neomezený růst po vzoru liberálů na omezeném prostoru jedné planety s omezenými zdroji. Já mám takové heslo, co jsem si zvolil právě pro volební kampaň, naše země není dojná kráva. A to si myslím, že je asi odpověď na tu tvoji otázku, proč má levice tak blízko k těm zeleným myšlenkám. Protože omezené zdroje nelze brát do nekonečna a omezené zdroje by měly pomoci všem a nejenom úzkému okruhu lidí, občanů. A stejně tak v době rozvinutého kapitalismu, kdy vlastně výrobní prostředky vlastní 1% a 99% naší populace na planetě neovládá tyto výrobní prostředky a kapitál, tak je to takový rozpor, který do budoucna vytváří doopravdy podhoubí pro vznik
nové společnosti. Nové společnosti, která bude postavená na jiných základech než vlastně maximalizace zisků. No, to je jedna věc. No a když už si řekl o těch zelených aktivistech, no tak tady bych právě zmínil ten takový paradox vlastně České republiky, kdy prostě zelení jsou takový, se říká ty pravdoláskaři a prostě takový ten pohled na našeho zeleného, tedy pravicového liberála, je v podstatě dost zkreslený. Všude jinde ve světě, v Evropě, když se bavíte se zelenými, tak najdete právě ty témata, která jsou blízké právě té radikální levici. To jen u nás se právě zelení a teď nově i Piráti právě, který mimochodem jinak v rámci celé Evropy, pokud fungují, tak fungují na platformě komunistická strana, nějaká ta zelená strana a pak samozřejmě nějaká socialistická strana, tak to je prostě jaká ta skupina, jo? Třeba typický příklad naše v Německu, tam fungují prostě koalice, v Berlíně dokonce taková koalice vládne, kde vládne prostě Die Linke, Piráti a právě zelení, jo? Tak to je jenom tak jako trošku na ilustraci, ale doopravdy naši zelení jsou naprosto vytržený mimo realitu a svým politickým postojem se naprosto vymykají čemukoliv obdobnému v rámci celé Evropy. Proto mě vždycky baví. Já vím, třeba němečtí zelení, když se o nich bavíme právě, tak ti vymýšlí takové nesmysly, jako třeba genderově neutrální toalety a tak dále. Ale ono je víc zelených, to je ještě taková, že není zelený jako zelený, jo? Tak tam no, to je taky jako vtipné, že jsou jako radikální zelení, pak jsou takový ty environmentální zelení a ty radikální zelení, ty jako echt green, tak ty jsou prostě takový právě, že chrání ty zvířata a tak, ale tak jakože na hodně tom jako radikálním postoji, jo, jakože třeba práva zvířat nade vše a pak jsou ale ty zelení, jako co hájí právě ty myšlenky toho trvale udržitelného života a nějakých obnovitelných zdrojů. A tady s těmi už si dokáže bavit. U těch echt zelených, tam je to vždycky takové směsné, že se s nimi, byť mám jako názorově k ním třeba blízko, tak v některýchto poměrně zásadních věcech se pak jako rozcházíme. A je to ale zajímavá debata, ale s našimi zelenými, když se k tomu právě jako dostaneme, že se jako s nimi začnu bavit, tak dřív nebo později na mě vytaženo právě jako historie komunistické strany Československa, po případě toho, že jsem terorista, že snad i jim děti a podobně, takže je to velice taková iracionální debata, když to s těmi západními jako jsem schopen najít diskuzi, protože doopravdy to, co jsem říkal, na omezené planetě není možný neomezený růst, jo, takže na tomto pilíři, na této myšlence toho vlastně RIA nebo těch myšlenek toho trvale udržitelného života prostě by se měla ta společnost jako naprosto racionálně jako potkat, jo, to je jako ano. Ještě zelené, to je jako dobrý, jako jak jsi říkal o těch jako radikálních, že často je to takové jako až fanatické, tak ano, jako chtěl bych jenom říct, že v každé straně a v každém hnutí jsou takový jako extrémy a člověk by vždycky měl se nezaměřit na ty extrémy, ale jít formou nějakého jako racionálního zobecnění, jo, tak samozřejmě v každé straně najdete exota, to jako bych jako potrhl, jo, takže samozřejmě... Ano, to určitě, ale já se možná zeptám na otázku, abychom uzavřeli tuto kapitolu. Co bys chtěl jako potenciální europoslanec dělat proto, aby si se diametrálně odlišoval od takto radikálně vštěpované zelené ideologie vnucované zelenými aktivisty na půdě europarlamentu například, jakým způsobem se od nich distancovat tak, aby si to lidé nepletli? Ano, to je ten zelený, takže to znamená automaticky ten radikál, protože oni mají vesměs velmi silné slovo nebo velmi silnou lobby právě tito radikální aktivisté na úkor těch, řekněme, zelených rozumných, bychom to mohli nazvat těch environmentálních zelených, tak jakým způsobem to odstupňovat? Víte, slovenský europoslanec Bláha právě o tom jako hovořil na několika našich seminářích, nebo prostě když jsem se s ním o tom osobně bavil, je to těžké, to jako já bych řekl, že selský rozum, pakliže se tenhle termín jako vžije, tak by měl být jako braný jako na zřetel, že v první řadě ta náklonnost k ekologii a k obnovitelným zdrojům by měla vést snahou o ochranu zachování našeho
společenství na této planetě. To je první jako pilíř tohohle z toho, že by to v první řadě ta ekologie by měla vlastně snoubit zájem té společnosti o nějaké harmonické soužití. A to se jedná právě o tu energii, popřípadě o ty další jako roviny, právě třeba dostupnost potravy, na dostupnost těch třeba technologií čistých a tak dále pro všechny, pro celou planetu. To je první rovina, kterou by to mělo být asi ta ekologie směřovaná. Druhá by měla být směřována v tom, že máme nějakou zákonnost, jsou nějaké zákony, které formulují nějaké požadavky, ať už se jedná o schvalovací procesy v rámci naší domovské legislativy nebo legislativy, kterou může nějakým způsobem pomocí směrnic umožňovat právě ten Evropský parlament. No a pak je tam ta třetí rovina, že ty peníze, které by se, když se dají do té ochrany přírody, tak by právě opět měly podporovat spíš ty celospolečensky přínosné věci, a to se třeba rovná návrat vody do krajiny, čisté zemědělství jako bez pesticidů. A to jsou ty racionální věci, které si myslím, že jsou pro ty lidi jako představitelné. Jo? A samozřejmě ta diskuze je velice složitá, protože, a to znám osobně, já jsem pracoval 10 let v té státní správě, tak samozřejmě vím, pracoval jsem na správě chráněné krajinné oblasti a samozřejmě vím, že jsem byl často označován za toho zeleného mužička, který co si blokuje a nerozumí tomu požadavku na ten rozvoj. Ale je to o jakési filozofii toho, že doopravdy ta planeta je omezená a my se musíme dohodnout na nějakých parametrech, na nějakých pravidlech, jak ty stroje omezené využívat tak, aby jsme co nejméně škodili a získávali ten největší přínos. Třeba výstavba skladovacích hal na orné půdě, na orné půdě nejvyšší kvality, nejvyšší bonity, je přesně ta cesta, kterou bychom se neměli vydat ve snaze o navýšení hrubého domácího produktu České republiky. To je stejně tak, abychom třeba nevytloukali bonitní půdu právě zastavováním nebo respektive překvalifikováváním na stavební úřadě, na stavební parcely a osazováním třeba solárních panelů zase, jo, na druhou stranu. No, přesně tak. I když ty solární panely v té vazbě na znehodnocení té půdy jsou určitě menší zásah, než reálně ta vybudovaná rozsáhlá zpevněná plocha v podobě haly. Jo. To je ale je to přesně tenhle ten typ. Asi by se člověk měl držet nějakých těch základních pravidel toho udržitelného života, které jsou jasně formulovaný třeba právě v té místní agendě 21, pokud posluchači budou chtít, tak ať si tento dokument najdou, je ke stažení na stránkách, na internetu, a místní agenda 21 právě hovoří o těch cílech, který by měla asi ta racionální ekologie, racionální ochrana přírody obsahovat a měla by zadržovat. A jakým způsobem by se vlastně ten stavební boom a vůbec ten rozvoj v našich podmínkách měl vést k tomu, aby jsme se nevzdalovali těm myšlenkám toho udržitelného života na naší planetě. A tím my jsme se tím, k tohoto zásadně, tématu. Ano. A tím si myslím, že se zásadně právě odlišuji od jiných iracionálních, jakoby jako ekologů, no, nebo ekofanatiků. Jasně, rozumím. My jsme se u tohoto tématu zasekli poměrně delší dobu, tak musíme tu debatu trošku zkrátit, ale mám tady poslední věc, na kterou bych se chtěl zeptat. Nedávno totiž byla vydaná světová analýza Global Air Quality City Ranking 2018, která srovnává kvalitu ovzduší na základě oficiálně dostupných dat. Tato studie se konkrétně zaměřila na srovnání obcí a měst podle množství jemného polétavého prachu do velikosti 2,5 mikrometru. Nejvíce měst a obcí znečištěných polétavým prachem v Evropské unii je v Polsku, ale Česká republika mu v této nelichotivé statistice šlape na paty. V první stovce nejšpinavější měst jich má Polsko 35, Česko 26. Brno se v rámci Unie, a to je zajímavé, umístilo na 77. místě a Praha až na 142. místě. Ta analýza tak ukázala zajímavý fakt, že v menších městech anebo na vesnicích se dýká mnohem hůře a obtížněji než v těch největších městech. Co se s tím dá podle tebe dělat? Taková možná trošku široká otázka, pokud bychom to mohli zestručnit. A mě vždycky ty studie fascinují. Já jsem vždycky podívám jako rád na ty zdroje i data, ze kterých vlastně takováto studie vznikne, protože když si hovořil o 35. místě, proč to není třeba 40. nebo 50. nebo taky 20. Ale nechme toho, jako já budu
brát, že to je nějaká skutečně dobrá studie, že nejde udělat. Samozřejmě, problém České republiky z hlediska obzduší je předpokládán ve spojitosti s dopravou. Tam si myslím, že máme největší problémy právě v souvislosti s tím polétavým prachem. Ve městech, které nemají vyřešený právě vnější obchvat a dochází tam k navýšení právě dopravy nebo udržování dopravy právě třeba z těch naftových motorů a tak, což je taky zajímavé právě třeba z odrbání, říkám to zjednodušeně, ale když se právě odrbávají pneumatiky, tak vlastně vznikají ty drobné částečky, které jsou karcinogenní, protože se nedají jako odbourat, vy vdechnete a v plicních kanálcích vlastně vytváří potenciální vznik rakoviny, takže jsou to jako nebezpečné věci. No a jak s tímto bojovat? To je samozřejmě další rozsáhlé téma, protože pro každé to území platí nějaká geomorfologie, platí nějaké srážkové podmínky, platí nějaké převládající proudění větru, takže pro každé takovéto město je to vždycky jako velice individuální a specifické. Řešením jsou různé skrápěcí mechanismy, řešením jsou různé, nejsnadnější je tedy odklonit tu dopravu úplně mimo ta města, mimo tu dopravu, kde jak si dochází k tomu. No ale samozřejmě třeba povrch jako vozovky může dost velkou roli hrát. No a jinak tímto tématem se zabývali právě i na Smart City, konceptu Smart City, jsem byl v Barceloně, právě tam byl vlastně na podzim, tam byl takový celoevropská výstava právě konceptu Smart City a jedno z francouzských měst, nebo z francouzských řešení třeba přijímalo takový specifický způsob výsadby zeleně, která zeleně jako taková drží vodu a vlastně svým způsobem jako může také změnit ty klimatické podmínky třeba právě v rámci té zástavby a tak, že tím se tam vlastně zabývali. No. Takže za mě, abych to zjednodušil a zestručnil, tak existují techniky, vlastně když se skrápěním vody, voda se vlastně dává, je to velice pod tlakem, dochází k tomu, že vlastně když se voda opustí trysku, velice stlačená, tak vlastně se přemění v takovou mlhu a ta mlha dokáže ty škodliviny, právě tu prašnost a tak jak si obalit, ona zjednodušeně řečeno pak jak si spadne na tu vozovku a tudíž už pak jako není pro ty lidi dýchatelná nebo prostě, takže vlastně se tím jako čistí ten vzduch. Jo. Takže toto je jeden z možných toto je jedna z možných technologií, jak se s problémem prašnosti z hlediska toho následku jako vypořádat. A druhá rovina je ta, že samozřejmě tato technologie je jaksi drahá, protože na to pořízení a experimentálně ji budeme zkoušet tady shodou okolností u nás v Litoměřicích, takže za rok, za dva, když třeba uděláme spolu rozhovor, tak mohu ti takhle do rádia a posluchačům můžu sdělit, jestli se nám v Litoměřicích, kde tedy žijí, bude dýchat líp nebo ne, tak... To jsem zvědavý, ale my jsme v podstatě řešili technologie v rámci dopravy a tím vzniknuvšího právě polétavého prachu, jemného polétavého prachu, ale já jsem spíš myslel na to, že ve městech se topí centrálně převážně tedy plynem, zatímco na venkově převládá lokální vytápění uhlím nebo dřevem, prostě tuhými palivy. No a ještě chviličku, já bych chtěl právě tu otázku rozvést. Ekologové proto totiž požadují vyšší energetickou daň z uhlí. Jak bys to vysvětlil lidem, kteří ale nemají peníze na zateplení svých domků, na solární panely, ale třeba i na jiná paliva než právě tuhá paliva, když tito lidé se většinou rekrutují právě z řad elektorátu KSČM, tady pracující lidé a tak dále. No tak to vysvětlit nejde, že jo. To je jako, jestliže to prostě... To je právě ten trend ekologický, který je Evropská unie, jo? Já vím, no, to je, proto říkám, že to vysvětlit nejde, protože jestliže člověk má velice hluboko do kapsy a ví, že ten kotel si prostě nevymění, protože to finančně na to nemá, tak je velice, velice hloupé prostě nutit člověka, který jako a velice jako krátkozraké, že to jako půjde. Nicméně, abych nebyl jenom takový pesimista, tak samozřejmě existují kotlíkové dotace, existují způsoby, znám tady z okolí, protože pracuji ve výboru životního prostředí Ústeckého kraje a shodou okolností také jsem se zajímal o vlastně montáž vlastně peletových kotlů na dřevěné pelety a tak, tak ty stávající opatření, které dělá naše ministerstvo životního prostředí, tak mohou ten trend trošku jako vylepšit. Ovšem problém je, že, a teď je to o těch, nevím, jestli s tím jako posluchač
posluchači tak úplně seznámen. Tam jsou různé třídy těch kotlů. Pak, když se bavíme o tedy lokálních topeništích, tak jsou třídy kotlů podle produkce, produkce těch nebezpečných látek nebo prostě toho prachu nebo prostě při tom spalování lokální topeniště. A postupně vlastně se ty kotle na začátku tu dotaci získávaly i ty, které byly schopny spalovat to uhlí. Jo. A teďka z té poslední výzvy vlastně tyto kotle vypadly, takže vlastně dochází k tomu, že je nutné, nebo podporovány jsou pouze ty na ty pelety. No a tím se vlastně oklikou dostávám zpátky k tomu, co jsem tady už zmínil o těch sojových bobech. Jo. Tak jestliže budeme čistit lokální topeniště a odstraňovat v lokálních topeništích spalování uhlí a nahradíme to prostě dovozem sojových bobů z Ameriky, které přeměníme na pelety a budeme je zde energeticky využívat, tak si myslím, že možná na tom lokálním topeništi se to projeví, ale z hlediska nějakého celkového globálního efektu ne, protože ty pelety budou dražší, logicky. Určitě, hlavně pro spalování za oceánských parníků velkých, obrovských, které taky produkují. Ten parník, který jede na ten naftový pohon, tak samozřejmě produkuje podstatně víc toho CO2 a ještě sírových jako kyslíčníků síry a dalších látek, které třeba jsou jako nevhodné, že v tom životním prostředí a v našem ovzduší, tak jich vyprodukuje víc, jak třeba celá naše energetická soustava, že jo, za ten svůj život, jo, jako nebo to tak jako teď přeháním, ale jako ty poměry takové jako jsou, takže když si toto jako spojíme, tak jako je to poměrně dost jako diskutabilní předpoklad, no. Rozuměl bych tomu, kdyby pelety byly, kdyby jsme měli výrobní kapacity v podmínkách třeba České republiky nebo v podmínkách Evropské unie, které by vyráběly pelety v takové ceně, která by byla jako dostupná a která by vedla k tomu, že by ty pelety byly srovnatelné nebo levnější než uhlí. To se díky vlastně dotační politice a vyrobení těchto z těch částí daří v Německu, kde ty pelety jsou srovnatelné nebo levnější s tím uhlím, jo, jako když to tak porovnáte. Takže samozřejmě, když pak si člověk podívá, tak samozřejmě investice do kotle jedna věc, ale investice pak jako do uhlí druhá věc, takže když si to sečtete, tak pak vás vyjde skutečně levnější ten peletový kotel, ale za stavu, a ten je současný, kdy prostě pelety jsou v současné době bohužel dražší jak to uhlí, které známe z těch lokálních topenišť, tak představa, že se nám povede pomocí kotlíkových dotací a toho odstranit ty lokální topeniště, tak si myslím, že není úplně správná a tak čistá. Další věc ještě v rámci této otázky, už se blížíme k závěru našeho rozhovoru, ale přesto bych se tě zeptal. Zatímco za obhajobu drahých dat pro zákazníky českých mobilních operátorů hoří ministryni průmyslu a obchodu Martě Novákové půda pod nohama, tak málo kdo z nás si povšiml její obhajoby zájmů těžebních společností proti nebo na úkor zájmů lidí, nás tedy. Přestože uhlí patří státu, tedy nám, lidem, občanům České republiky, společnosti u nás mají extrémně nízké těžební poplatky. Například Pavel Tykač, který je vlastníkem společností provozujících bývalou Mosteckou uhelnou, tak ten mezi lety 2009 až 2017 vytáhl z nástupnických firm 22 miliard korun na dividendách do firmy Czech Coal, sídlící v kyperském daňovém ráji. To je vlastně to, co jsme tady řešili na začátku, daňové ráje a tak dále. No a státu za tu dobu poslal, tady České republice poslal za tu dobu na poplatcích za vytěžené uhlí 800 milionů korun. To znamená, na jedné straně nám poslal 800 milionů, to znamená necelou miliardu, na straně druhé vytáhlo 22 miliard. Vláda v roce 2016 prosadila pětileté moratorium na zvyšování těžebních poplatků, prostě uhelná lobby zabudovala. A Marta Nováková, ministryně průmyslu a obchodu, chce zafixovat nízké poplatky až do roku 2021. Mimochodem je to jedna z koaličních stran KSČM, ČSSD a ANO, hnutí ANO v rámci aktuální koalice. Když vlastně KSČM, ANO a ČSSD pouze podpořila, nikoliv vstoupila do koalice a v podstatě podporovala. Jak bys chtěl tuto lobby napadnout, co by europoslanec? Protože tady dochází k nepřiměřenému obohacení například Pavla Tykače, ale i dalších, narabování českém vlastněného uhlí v podstatě a navíc vyvádění dividend do daňového ráje.
Tak já bych se vrátil k svému heslu, že jo, tak naše země není dojná kráva, to je asi tak jako základ, že to je prostě špatný a morální, stresný a jestliže chceme proti takovým, jako je týkač, bojovat, tak samozřejmě to je jedině prostě bojem proti těm daňovým rájům, to je jako představa, že ho, ať už jakéhokoliv podnikatele, jsi jmenoval pana Tykače, najednou osvítí nějaká bohulibá myšlenka a začne ty peníze vracet, když je předtím takzvaně ulil, tak mi přijde jako scestná. To takhle nefunguje. Prostě my musíme zabránit těm možnostem a systémově prostě předcházet těmhle těm odlivům těch peněz. No a co se týká jako těžby nebo netěžby toho uhlí, no tak to je dlouhodobý problém, který ano, když se řekne zruší se prostě těžba uhlí třeba na Mostecké uhelné, tak nebo nerozšíří se těžba, tak se musí říct také to B a to je prostě co s těmi lidmi, které nyní v těch dolech pracují a jestli ty kapacity jako výrobní kapacity vlastně v těch oblastech umožňují, aby se tam ty lidi přesunuli. A to je samozřejmě, a když se řekne toto, že se teda ty kapacity vybudují, tak a že se pro ty lidi ta práce tam vytvoří, což je samozřejmě možné a bylo by to i asi vhodné, tak se pak musí říct také to, že nebude uhlí pro naše, náš energetický průmysl, nebude uhlí pro naše teplárny a spoustu lidem náhle podraží třeba i teplo, které mají doma a samozřejmě jako podraží třeba i energie, kterou budeme dodávat právě z těch, jako náma už diskutovaným, obnovitelných zdrojů. Že? Takže, a plus samozřejmě nezaměstnanost, že, která vznikne, a další to nezaměstnanost. Bude pracovat. Takže prostě to je jako taková věc, je to hodně politická otázka, je to hodně, ale politická otázka, která se týká jaksi vlády, nikoli v europoslance, jo, to jako bych jako oddělil a je to o tom, jako když tady jako naše reprezentace v Ústeckém kraji se hlásí spíše pro jako těžbu, jako že se bude pokračovat, samozřejmě tím takhle jako hovořím i proti některým mým známým jako pranářům a ekologům, jako kteří třeba by tu těžbu chtěli zastavit. No a stávající koncepce je, že ty limity těžby, tak jak byly, tak byly vlastně posunuty, ale vlastně jenom z části. Že jo. Tak na dolech Bílina se pokračuje v těžbě, pod Jiřetín, tady v Ústeckém kraji se nejde, tam se ta těžba zastavila. Takže a samozřejmě existují i názory, že by vlastně o tom měli rozhodnout ty občané celého toho regionu. Takže vlastně by se o pokračování nebo nepokračování té těžby mělo třeba rozhodovat v referendu. Jo. To je taky taková cesta, jak vlastně do toho zapojit nějak tu veřejnost, protože doopravdy, když ta veřejnost svým hlasem rozhodne, že to je, tak pak samozřejmě je snažší to rozlousknout ten pomyslný gorgonský úzel těch problémů, protože když se zastaví ta těžba, tak vzniknou ty sekundárně ty problémy, o kterých jsem mluvil, ať už se jedná o tu zaměstnanost, ať už se jedná o energetiku, ať už se jedná o vlastně ty surovinovou základnu pro výrobu tady v tom. A že to bude prostě bolet, to je asi jako jasné. No. A že stávající stav je takový, že zhruba do toho roku 2030, a to je i ta naše, a to je zase problém té naší státní energetické koncepce, že jak se s tím tak jako hejbe, tak se pořád předpokládá o tom, že bude teda otevřená ta těžba, protože má se, a teď se kladou, ČES si klade otázku, jestli má investovat do obnovy elektráren, protože bude to uhlí nebo nebude. Jo, je to takové, to je fakt jako hodně složité téma, to by bylo asi na samostatný rozhovor. Sám ještě abych se vrátil teda a jednoduše odpověděl na tu otázku, kterou jsem položil, tak já si myslím, že proti tykačovi a podobným se dá bojovat jednoduše, a to teda zabráněním vzniku daňových rájů. A to třeba právě tu jednotnou daňovou sazbou a prostě a to z pozice komise nebo a z pozice Evropského parlamentu a tlaku Evropského parlamentu v případě nějakého dalšího vyjednávání si myslím, že je to na místě o tom otevřít debatu a jednat a bojovat a práce za to. No. Hovoří Lukáš Pařízek, kandidát do Evropského parlamentu za stranu KSČM. Lukáši, já ti moc děkuji, že přijel k nám do studia za náš dnešní rozhovor a pořad, který jsme spolu vedli a těším se u svobodného vysílače u mikrofonu někde příště a držím samozřejmě palce 24. a 25. května v rámci eurovoleb.
Tak také děkuju a děkuju posluchačům, jestli vydrželi až do teďka. I pro mě to bylo zajímavé, takže já tady od mikrofonu z Litoměřic tedy zdravím ještě posluchače, tedy ty, co vydrželi, a jsem rád, že jsem byl tedy pozván na vysílač, takže ti, Vítku, děkuju a doufám, že se zase někdy uslyšíme. A... Určitě, my jsme tu poslední třetinu trošku protáhli, déle než poslední první dva vstupy, ale to nevadí, já si myslím, že to bylo řečeno spoustu zajímavých tezí a zajímavých invencí k přemýšlení, myšlenek k přemýšlení právě proto, abychom třeba i mohli přehodnotit náš postoj v rámci ekologie i zelené politiky jako celku. Je třeba si nám vnesl určitý vhled do rozlišení právě těch radikálních zelených, environmentálních zelených, právě tak, abychom neházeli všechny třeba do jednoho pytle, protože tam je skutečně rozličné ty věci posuzovat z různých úhlů a tak dále a tak dále. Takže ještě jednou, Lukáši, děkuji, mě se hezky. Taky děkuji. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom z rozhlasového archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, anebo můžete navštívit náš portál na YouTube a tady se můžete přihlásit k odběru našich pořadů našeho kanálu, abyste nic z našeho vysílání nezmeškali. To by bylo všechno pro pořad Eurovolby z Ostrava 2019, ze kterého vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači, přeju příjemný a ničím nerušený poslech dalších našich pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký zbytek večera.